Dobrý den, vážení přátelé. Dnes si přečteme sportovní fejeton od Jaroslava Haška. Doufám, že se vám bude líbit. Jak vám radostně srdce buší, když čtete: Malý národ náš zažil právě v minulých dnech okamžiky radostného očekávání, rozechvění a pocity zvláštní býchy. A dál sledujete řádky s srdcem rozechvělým, že génius slovanstva nedal do trpěti národu. Čtete o době Husově a Komenského, o kulturním rozpětí národa. A jedná se o slavnostní vystoupení skotských žonglérů? Z dějin čerpali jsme posilu, vůli a hrdost, která po dvou stoletích probudila náš dobrý lid k novému, krásnějšímu životu. A právě proto na radnici několika potulným profesionálům chystají ovace. Pravda, pro kterou dovedli nejlepší synové naší obětovatí krev a statky, vydala květy nejkrásnější. Po Dobrovském, Šafaříkovi, Jungmanovi a celé řadě našich buditelů přichází Slávie a dává 3 góly placeným umělcům Aberdeen, kteří potomkům národa, jež po staletí pociťoval surovou pěst uzurpátorů, dávají jen góly 2. V ryze českých krajinách roztahuje se germanizování drah a octnete-li se za Turnovem, nevydávám pokladník stanice za živého boha lístek, když on česky požádáte. V uzavřeném území dějí se největší skandály s českým školstvím, ale tu přijede Aberdeen a Slávie ho poráží 3-2. Jaká náplast na naše kulturní rány. Městská rada placeným zápasníkům propůjčí povozy, vozí je v kočárech, hostí je, uspořádá se banket a styky anglicko-české jsou hotovy. Až k nám přijede polikač mečů z ostrova Kuby, bude se mluvit o stycích česko-kubánských, polikače mečů opět povezou na radnici, tam dostane album s pohledy na Prahu, uspořádá se na jeho počest banket, v kočáru pojede s náměstkem starosty na Hradčany a všude bude se cítit jako doma. Nikdo se ho neoptá, co je vlastně za... Nám úplně stačí, že je z Kuby a že umí dobře polikat mečem. Při té příležitosti ovšem naše listy budou psát obojích Kubánců za neodvislost a že je málo oborů, v nichž bychom i my nevynikli. Aberdeenským žonglérům ukazujeme tedy památky na radnici. Druhý den na to píší podezřele naše listy, že i mezi aberdeenskými jsou lidé inteligentní, poněvadž jsou mezi nimi 3 bývalí univerzitní studenti. Na radnici uvítali jsme oficiálně 11 aberdeenských zápasníků, kterým je naprosto lhostejnost a tribulují míč v Praze, v Pešti, ve Vídni či v Bruselu a kteří stejně jako ostatní béřou své diety, svou mzdu, vyplácenou ředitelstvím akciové společnosti Aberdeen za direktorství Williama Jeffreye, Jamese Philipa a zubního lékaře Josefa Ellise Milnera. Tito pánové bérou ročně 100 000 korun příjmu a dobře platí svým zřízencům. Jako když nějaký hrabě má své žokeje, kteří mu vyhrávají ceny. My tedy na radnici vítáme oficiálně v černých fracích zřízence akciové společnosti Aberdeen. Plýtváme přitom lichotnými výrazy. Náměstek starosty mluví o hrdých synech skotských hor, kteří nechápou, proč asi, když neumějí nic jiného, než podávat si míč hlavou, kopat do míče razantními údery, podávat si pružnou kouli, vrážet do hráčů, proč jim, když umí jen tohle, ukazují nějaký obraz v radnici, mluví o kostnickém koncilu, u popravení českých pánů, o probuzení českého národa. Pak slyší slovo Havlíček. A musí se optati, jmenují-li jim stále Havlíčka. What goals? Kolik dal gólů za svého života? A jedna otázka za druhou se řine. Kdy hrál Havlíček posledně za Slávii? Znal stopnout míč? A zase dál slyší mluvití o Husovi, který následoval jejich Vyklefa,
Na to je tíž lidé, kteří mluví tak nadšeně o Husovi, vozí při svatojánském ohňostroji na loďkách. Toto jest na památku Jana z Nepomuku. What goals? Kolik gólů? A zase je vezou na večírek a zpívají jim hradecké panenky českou hymnu. Oni jim zase zaspívají skotskou píseň o krásné Markitánce, která svým obsahem nejde o nic pozadu za písní, když jsme táhli k Jaroměři. Obsahu se nerozumí a velké nači. Odjíždí domů 11 řemeslných žonglérů z Aberdeen. Jednou prohráli, jednou vyhráli, hráli hlavou, driblovali, skórovali, podávali si. Kromě mzdy a diet vezou si v kufru ještě nějaké medaile, které jim na radnici rozdali. Mají popletenou hlavu ze všeho, co viděli, a nejvíce je mrzí, že se nedozvěděli, kolik dal Mr. Charles Havlíček gólů a v kterém družstvu hrál. My pak v denních listech provázíme 11 řemeslných žonglérů těmito řádky. Pryč jsou léta tiché odevzdanosti. Toužíme, abychom silní stanuli vedle silných a znemožnili do budoucna porobení nejpotupnější. Vezměme si příklad z hrdých synů skotských hor, kteří nejlepší své síly věnují službám své drahé vlasti. Ano, za 2 libry šterlingů denně, což se rovná 48 korunám. Maria Stewart, What Goals? Tak to byl sportovní fejeton Jaroslava Haška. Děkuji vám za poslech a uvidíme se u dalšího videa.